Dneska jsme vyvěsili vlajku pro Tibet jako připomínku toho, že za svobodu je třeba bojovat. Je to velmi dávno, co nastaly události v Tibetu, kdy čínská vláda vojenskou silou si toto území a obyvatele podrobila. Nicméně Tibet se stal symbolem, který my si teď připomínáme, symbolem boje spousty ostatních národů za sebeurčení a boje těchto národů za svobodu. Takto my bereme vyvěšování tibetské vlajky. Ne pouze přihlásit se k jedné události, ale v podstatě tím protestovat proti národnostnímu útlaku na celém světě.